Čus ze Šivlíka a dneska tady další video z Minecraftu. Dneska lidi, se vás na začátek zeptám, znáte hru Slime Rancher? Pokud jo, tak tato mapa je v podstatě předělávka této hry do Minecraftu. Tato mapa se jmenuje Feed the Slime a v této hře prostě jednoduše budeme hrát Slime Rancher v Minecraftu. Na féra, čistě a jasně. Prostě budeme tady dneska sbírat slimy. Malinkatý slimíky, který prostě budou všude možně po celém světě, jich tady až, myslím, že snad 14 nebo 12 různých druhů, což je prostě parádní. Máme tady 4 prej zóny, ve kterých můžeme objevovat různý nový slimy a budeme sbírat, budeme tady snad nějak dávat dohromady a vytvářet snad nový druhy. Jsem na to strašně zvědavý, jak to bude vypadat, protože toto je fakt neskutečný, že někdo udělal Minecraftu. Na fér lidi, na tohle se strašně těším a pokud tady bude lidi na 100% 800 lajků, natočíme další videjko z této mapy. Já možná i tak ho stejně natočím, protože ty krása toho, to se mi hrozně bude líbit. No, jsem na to sakravecky hrozně zvědavý a pokud se vám prostě videjko bude líbit, tam nějakých těch 800 lajků a to bude to super. Mua! Paráda to bude. Nicméně jsou to vrnout lidi. Máme tady na začátek samozřejmě nějakou knížku, abyste se teda koukli vůbec co a jak tady máme. Máme tady dokonce nějaký spawner destroyer, můžeme tím ničit nějaký teda líhení nestvůr, koukám. No, vezmeme si radši to všechno třikrát a samozřejmě i zlatý jabko. Máme tady teda nějakou knížku Feed the Slime a koukneme se na nějaký teda celkově jako informace o této mapě. Ok, na začátek tady teda máme vysvětleno, že v podstatě všude se teda nacházejí různí slimové, který momentálně teda musíme získat a můžeme tady si vytvářet své vlastní farmy, který ty slimy potom do toho můžeme dávat. Takže stavíme samozřejmě jenom v centrálním biomu, v tom základním, kde se tady nacházíme. Samozřejmě teda tady koukám, že použij fishing rod, aby si teleportoval slima do tvého jakože pera, no prostě nějaký jako tyčky nebo co takového. Každý slime má svůj vlastní pen, ok, svoje vlastní jako pero, což je docela zajímavý. Comments in the body will find villagers that will accept animals in change of resources and vice versa. Jasně, takže potom budeme mít nějaký obchodování s villagerama, chápu. Pak tam máme spawnery, který můžeme v podstatě pomocí toho pickaxu, který jsme teďko získali, můžeme ho zničit a získáme dokonce nějaký legendární tool, což bude hodně zajímavý. A máme tady dokonce i nějaký mise, že na každou jednu misi máme 12 minut, aby jsme ji ukončili, aby jsme ji udělali a když to uděláme, tak získáme emeraldy a srýčka, což bude hodně super. No a samozřejmě, když tady potom můžeme se healovat, nebo healovat ty slimy pomocí Wheatu. Throw the hearts eggs on the slimes to make them breed. Jasně, a pokud chceme, aby se tady ty slimové rozmnožovaly, tak stačí, když jim tam hodíme teda srdíčka. OK, tak asi plus minus vím, co a jak máme dělat. Toho si tady ještě možná necháme, kdyby náhodou, a jdeme se na to teda vrhnout. Jdeme na to, takže tady máme teda naší teda repair the pants of the slimes to prevent them from escaping. What the fuck? Počkej, tady teda máme tohleto, ok, tohle jsou evidentně teda ty farmy, do kterých teda momentálně teda se ty slimeové postupně by měly dávat. Ale problém je to, že tohoto musíme teda momentálně všechno opravit a nevím teda momentálně, jak to teda máme opravovat. To teda se přiznám, že vůbec nevím. Tady máme třeba pork slima, tady máme drake bait slima, ty krása, to můžeme ničit všechno tohleto. To se třeba jako divím, že to můžeme takhle ničit, dokonce, hej, neříkejte mi, že my dokonce můžeme tady ničit klidně i takhle stromy. A hej, fakt, že jo, my to můžeme opravit tím stylem, že v podstatě to jakoby jim takhle jako asi přestavíme si myslím. Nebo hej, třeba jako vůbec třeba nevím. Repair the pants of the slime to prevent them from escaping. Co tady vůbec k tomu napsáno? Nic vůbec tam teda napsáno nebylo, já jsem ještě kouknu tady k tomu Carterovi. Tady teda ten farmář tady teda vůbec nic nemá. No hej, nevím, nebudeme to řešit asi momentálně a půjdeme teda momentálně se třeba vydat tady tím směrem. A jsem zvědavý ty kráso, jestli tady třeba najdeme teda nějakýho teda toho slimika. You have exited construction site, ano. Momentálně nemůžeme teda konečně teda tady teda stavit ani nic jako ničit. Takže opravdu můžeme stavit jenom tam v té zóně. Což je vážně hustý, že takhle je rozdělený. No tak já nevím, tak jdeme se teda kouknout, co a jak tady teda vůbec jako budeme mít. Tady máme nějakýho villagera, čau minere, jasně, za emeraldy si můžeme koupit tady nějaký kostky, ok, písek, všechno za emeraldy, ok, tak to zatím taky řešit nebudeme. Já už chci nějaký ty slimy, já už je chci vidět, ty kráso. To bude parádička, až všechny ty slimy uvidíme. A já teda jako nevím, kdo mám získat ten fishing rod, jo? Třeba hele, slimes are not easy to find, pay attention
to your surroundings. Tady máme prvního slima! Nazar! I když to je teda jako prase, to je prasečí hlava, to je jasný, že jo? Je. To jsem třeba jako udělat nechtěl, ale problém je teda to, že momentálně teda jako nevím, jako teda přemístit teda zpátky teda k nám. Když třeba vezmeme právě Feed the Slime, tady tu knížku, tak tady je napsáno, že use the fishing rod to teleport your slimes to your pen. No ale problém je v tom, že já teda jako musím si ten fishing rod asi jako udělat. Teď máme dalšího slimíka. Problém je teda jako, že si ho asi teda máme vycraftit, nebo ho máme teda někde získat. Protože já jako třeba vůbec jako nevím, kde mám jako sebrat. Jak to říct lidi, no prostě mý poruše se začíná asi říkat, že jsem idiot, prostě, protože já tady celou dobu asi 10 minut prostě běhám do kolečka a nechápu, nevím, co mám dělat, protože furt nemám žádný ten fishing rod a podobně. A já jsem nestihnul tady start. Děláte si ze mě srandu? Dávám start, welcome to Feed the Slime, omlouvám se pro vás, který vy jste tady úplně všechny dávali ty facepalmy. My jsme tady Carter s náma kecá, že jsem teda novej manažer tohohle místa, ano. A first thing first, you are still a greenhorn. Greenhorn je sakra, co? But it's time to go on your first slime hunt, first of all you need to gear up. OK. You can see the slime pens to the right of me, they are little old, I know, but it's not my problem, jasně, anymore, I'll fix it when you can. Search the pen for the big slime, I left the fishing rod there. OK, počkej, takže máme teda tady zajít tady sem. Máme teda nový objektiv, máme tady teda, OK, rybářský prut, další rybářský prut, uhlí a pec. Třeba nechápu, proč tady mám sakra uhlí a pec, ale OK, to bude celkem zajímavý. Možná už teda ten tím pádem, jakoby budeme muset potom tohoto nějak, jakoby opravovat nějak jako líp, než jako, že bych to tady prostě nějak chtěl jako, no víme, jsem o to zvědavej. Tyhle ty věci, co jsem si tady vykraftil, ty dáme radši do háje, jakože budeme dělat, že nic nemáme. OK, you should head to the desert on my left, jasně, máme tady dojít tamhle a máme tam získat nějaký teda pig slimy. If you hook them with the fishing rod, they will be teleported to the assigned pen. Jasně, když je teda hookneme tím letím, tak prej, že teda dáme tamhle. Což bude super. Get two of them that will suffice. Co je suffice za to, za slovo, vůbec třeba nevím. Ale dáme si teda jakože time set 0, protože a jelikož jo, nemám nastavený cheaty. Protože jsem to fakt jako předtím podělal a prostě chtěli bychom tady aspoň na to teda jako nějak teda jako vidět, no. Takže aktivovat cheaty, omluvám se všem, co teď kum tady bude lézt na nervy, že dejmu tady házím teda jako, že time set day. Ale jelikož jsem to prostě na začátek fakt jako podělal, tak momentálně si aspoň teda ten den zasloužím, si myslím. No dobře, hele, teď už bychom tady teda někde měli mít teda ty slimíky malý prasátka, takže jdeme je teda sebrat a dáme je teda samozřejmě do té jejich přidružený kleci. Takže, čau, dobrý, you have caught pork slime. Takže takový základní pork slime, takže nic moc jako extra, jo, je to prostě základní prasečí slime, nic víc. To je zajímavý ty krásou, prasečí slime. Dobře, máme se teda vrátit zpátky, aby jsme teda dodělali ten jeho tutoriálek menší. A já věřím tomu, že tohlečko bude krásně v pohodě, jo. Hej, musím říct, zatím, teď mě to zatím baví, protože teď už konečně víme, co a jak máme dělat, než jsme předtím jako tady, já tady lítal jak magor a furt jsem jako totálně nechápal, dokud jsem si tamhle zatím jsem si udělal i krafťák, to jste ani vy neviděli a prostě no, degeš no. OK, some slimes have special drops, in this case pig slimes are wonderful source of food. Jasně, takže pig slimeové nám dávají jídlo, to je super. Before progressing, take these hearts. If you throw them at two slime, they will breed. We need to breed the pig slime in order to have a food. Jasně. Takže musíme jim teda hodit tyhle ty srdíčka, aby se rozmnožovali. Hoši! Dobře, tak to jsem to teda hodit nechtěl. Půjdeme k ním. Raz a dva. Vy k tomu nepůjdete? Nebo tak ještě jednou. Raz. Nebo pravým tlačítkem. Jasně. Oh, nice! Takže tím pádem bychom tady měli mít tři slimy, což teda už na to koukám. Breeding slime, jeden z osmi jsme jich udělali. Nebo ještě víc. Use the heart of the pig slime to make beats several times. Takže budeme jich udělat 8. Dalšího máme, paráda. Raz, dva. Raz, dva. Pojďte, dělej další. Dalšího máme slimíka 5, 8. My furt skáčeme tak prostě na tom místě, což je divný. Raz, dva. Raz, dva. OK, máme jich 7 z 8. Raz a dva.
Paráda. Takže jich máme momentálně 10, pokud se nemýlim. Což je super a dostal jsem dokonce kamenej meč. Takže to je super, teda to můžeme dokonce vyhodit. A dobrý. Kill some, počkej. Perfect, now kill some of them to get the food and slime balls. Počkej, takže teď mám momentálně zabít. Aby jsem jich neměl teda tolik. Takže ok, jdeme teda pozabíjet no lidi. Ať máme teda nějaký jídlo a bude to fajn, takže pozabíjíme to. Nevím teda jako kolik jich mám teda zabít, ale dobré. Získali jsme teda nějaký jídlo. A myslím si, že je super. Takže mám teda mu teda zase zajít za ním. Ještě by mě zajímalo, jak to teda můžeme opravovat furt, že jo. You are now taking big steps for remember other signs might drop a variety of interesting items. You will discover which through trial and error lies in exhaustion. What the fuck, počkej, co tam bylo? Jo, že můžeme teda tradovat s těma villagerama za emeraldy, jasně chápu. Before going any further you need to meet our local trader. Nice guy, jasně, and then do Coral Cave, takže počkej, to je kde? Coral Cave je kde? No, pay him a visit and sell some slime balls, jasně. He is in entrance of the Coral Cave, don't dare to come with emeralds. Jasně, ale já myslím, že Coral Cave bude asi teda tamhle, jak to teda aspoň teda tak vypadá. Takže jdeme se teda kouknout tímhle tím směrem a máme se teda získat momentálně teda pár emeraldů za to, že teda prodáme tyhle ty koule. Takže jdeme se o to vrhnout. Prodáme to, získáme emeraldy. Slimes are not easy to find, pay attention to your surroundings, jasně, chápeme. Tohle to vypadá jako Coral Cave, teda aspoň pokud se nemýlím, takže James Cave, do not enter. Jamesy, obtain, WTF, to je to James, James the Collector. Hey human, didn't read the do not enter sign, jo, četl jsem to. WTF, potřebujeme minimálně jeden ten, jeden blok, jeden emeraldový blok, takže tady asi evidentně asi nic neuděláme. Já nevím, jestli to je ta korálová, teda to korálový místo, Coral Cave, ale předpokládám, že asi ne, protože jako moc jako caveka to teda nevypadá. Jak on se, že se jmenoval ten dealer? Tady to jako momentálně není napsaný, jako jak se jmenuje podle mě, no ale musíme ho teda někde najít. Tohle to vypadá trošičku jako caveka, takže možná to bude tady, dobrý den pane Buildre. A nebo taky ne, ale tohoto fakt vypadá trošku jako caveka, takže jako někdy by tady třeba mohl být nějaký teda ten villager, no není to caveka. Tak neříkejte mi, že ta caveka je tady tohleto, že tohoto je korál caveka, no asi to by tak vypadá, protože tohoto takhle vypadá jako korály, ty kráso. Proč jste mi rovnou neřekli, že to je ono? OK, můžeme tady teda dealovat 6 slime ballů za jeden emerald, to je docela dobré. Takže máme teda 8 emeraldů a můžeme rovnou teda vyměnit emeraldy za srdíčka, další, to je celkem fajn. A nebo za sněhový koule, což je nějaký antidote, což třeba vůbec jako nevím k čemu je, tady máme dokonce antidote. Oh, nice, ok, nový objektiv, máme se teda vrátit zpátky za Carterem a mě by furt jako zajímalo, kde mám sakra kupovat nějaký ty stavby. Aby jsme to teda mohli opravovat a podobně. Já bych typoval to, že asi evidentně budeme sbírat nějaký jakoby věci od různých těch dealerů. You can use other emeralds to buy from other dealers. You offer materials like blocks, minerály. Jasně. No můžeme teda u nich kupovat nějaký teda ty materiály a potom mohli bychom je tam jakoby teda dávat asi tam do těch věcí. Nejspíš. There is a dealer of each of our areas. No dobře, tak jsem to teda nějak teda jako pročet. Udělali jsme teda momentálně celý tutoriál. Jenže mě by teda fakt jakože zajímalo, jak momentálně mám třeba opravit tady tohleto. Jak to mám sakra opravit, protože sorry, tady není žádný jako nic, co bych jako podle čeho bych to teda mohl takhle opravit. Jako to by mě fakt jako zajímalo, jak třeba mám něco podobného takhle opravit. Možná tím, že teda u někoho koupíme prostě u nějakého toho villagera koupíme něco na to, aby jsme to jako teda opravovali, nebo nevím, ale pochybuju o tom, že momentálně musíme si koupit jako prostě nějaký bloky a těma blokama to jenom zastavit. Protože přece jenom by to vypadalo fakt divně a docela dost hnusně, co si budem. No nicméně, koukám teda už momentálně teda jako nemáme nějak jako extra jídlo, takže to je celkem na prd. Takže já se teďko tady najím a rovnou teda zajdeme k tomu villagerovi, co nám tady teda momentálně všechno nabízí. Samozřejmě nabízí jim samý bloky a podobně, nedrtvý křemen k čemu sakra, iron a podobně, to je celkem jako fajn, vezmeme si tady nějaký teda
kamení, aby jsme teda jako měli, irony si zatím brát teda asi nebudem, no ale co se stane, když momentálně teda jako vezmeme nějakého toho slimíka prostě na to naše místo a já tam prostě to opravený mít nebudu, co se jako stane, to prostě on mi tam bude neustále utíkat nebo jako co, já si teda jako aspoň myslím, že mi teda neustále bude utíkat, pokud to teda jako dobře chápu. Capture 5 wild slimes. Máme chytit teda momentálně teda 5 divokých slimů, to je teda momentálně teda mise. Dobře, takže kde máme nějaký slimy? Musíme je někde najít. Naše momentální mise. Je to hustý, že máte takovýhle mise prostě a musíte prostě něco takhle dělat. To se mi celkem jako líbí, no. To je docela fajn. Vychytaný to je takový, teď koukám, že teda se nemůžeme dostat vůbec nikam, takže musíme se rychle dostat zpátky. Tady jsme úplně totálně mimo. Maximálně, že bychom šli no tam nějak nahoru a tam se stejně dostanu, takže jo, jdeme zase zpátky, paráda, úplně jsme tady šli na blbý místo, nevadí no, hol, co se dá dělat. Hol, co se dá dělat, hele, tady můžeme teda sebe prasátko, čauko, takže to je první slime, druhý slime. Vezmeme tady rovnou vlastně někoho dalšího, třeba tam, počkej, tam vypadá to jako, že kdyby tam něco byl nějaký další slime, když to byl asi ten písek jenom. Ale tak jako nevadí, ale tamhle už vidím, že už je něco jinýho. Pozor, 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 koho pak to tady máme, dobrý den. Co to je za slime? To vypadá hustě. Koko slime, oh, paráda, máme teda kokosovýho slima. A všechny si je teda vezmeme domů. Dobrý, takže získal jsem za to 30 srdíček a dalších 7 emeraldů. Což mi přijde, že to je celkem fajn, ale problém je teda to, že tady teďko nemám žádný jídlo. To jsme celkem hajzlu, takže budeme muset asi zabít pár těch prasačích slimů. A získáme z nich aspoň teda jako nějaký jídlo, aspoň jako něco, víte co? Jo? Aspoň něco a budeme muset tady pobíhat jako magoři. Tak, super. Ok, syrová kotleta. Najíme se. A jdeme zase zpátky. Takže já jsem teďko zvědavý, jestli teda můžeme teďko předělávat teda ten náš plot. Nebo ty na tu naší farmu, protože momentálně teda máme u sebe teda nějaký ten kobl a hlavně už máme teda nový slimy, který teda teďko by neměli by být. Ve svých klíckách, protože přece jenom ty klícky nemáme opravený. To by mě hodně zajímalo, jak toho teďko dosáhneme. Takže, leopard slime, spiky slime, fairy slime, tohoto je limpet slime, takže podle mě ještě ani jedno z nich nemáme. Kde jsou ty slimíci? Haló, kde pak vás mám? Drake bat. Dornbush, taky pochybuju, že nebude, Mole Slime, taky ne. Tyjo, hej, zajdeme třeba sem a nějaký se zase rozmnožíme. A nějaký samozřejmě zase pozabíme, jo, ať máme prostě co nejvíc zase HPček, nebo spíš jídlo, ať máme, víte co. Takže necháme tady třičku pozabíjet, šup, umřete někdo z vás. Ať mám jídlo, šup. No tak, nebo můžeme rovnou zabít jako všechny, jo, přece jenom můžeme zabít, mě to nevadí, že jo. Pak si zase nazbíráme nějaký další přece jenom, dobrý, hele, no, pozabíjali jsme je, někam si dáme, že jo, tu pec, třeba, hej, já si jdám třeba fakt vedle nich, protože stejně tady budu furt neustále pec to jídlo, necháme si tam upec jídlo, vezmeme si samozřejmě nějakých 10 kotlet, protože se stejně nevypálí, no a kde jsou ty fialoví? Kde jsou ty fialky? Kde jsou ty fialový slimové? Ještě tam máme teda možnost mít tady nějaký jiný slimy. Takže předpokládám, že budou asi někde tady. A nebo už někam utekli, ty kráso. Tady jsou. Zatím by teda neutekli. Ale co vy víte, třeba najednou za chviličku utečou, ale jako jak to mám tady teda jako předělávat? To si mám fakt jako všechno jako kupovat, nebo jako jakže kupovat, víte co, prostě můžu tady jako vážně reálně se jako zadělávat, nebo jak to jako máte v plánu, víte co, že takhle to prostě zadělám a čus. A nebudu moci vylézt. Mi přijde prostě takový divný, proč tady prostě nemůžete mít nějaký jako bloky, pomocí kterých byste řekli, jo hele, teď to chci opravit, tak bum, opravíš to za nějaký určitý počet emeraldů. To by bylo podle mě daleko lepší, než tohleto takhle opravování, jo.
Tam to by bylo daleko lepší opravování. A tak nebudem do toho kecat, že jo. No dobře, tak tady toto bychom teda měli hotový. Kokosový slimeové, dobře. A tím pádem já bych si tady teda asi vytvořil, no potřebuji teda tím pádem ještě krumpáč. A vytvořili bychom si teda nějaký vchod, nějaký dveře a asi by to mohlo být ideál, ty gráso. Jako takhle, tahle ta mapa vypadá dobře. Ale největším problémem mi teda přijde teda tohoto opravování těch klecí a podobně, protože sorry, kdo tohoto vymyslel, takovýhle prostě opravování klecí. To bych jako vymyslel i daleko já líp, nebo měl bych na to daleko lepší nápad, než prostě tady tohoto, že tohle prostě opravujete stylem. No tak třeba tam něco dej a ono jako prostě si to opraví. To je taky prostě mi přijde strašně odfláknutý, co si budem. Čekal bych to teda daleko lepší, no. Čekal bych to fakt daleko lepší. No, ještě se teda v rychlosti jenom koukneme třeba tady sem. Mě by třeba docela dost zajímalo, jak teda vypadá ještě jenom jako další slimeové, protože přece jenom tam jsme teda jako viděli jenom první dva slimy a to bylo všechno. Ale tady teda jako zatím teda žádný jako další slimíky teda momentálně nevidím, jo. Mě by prostě zajímalo, jak třeba vypadá nějaký další. Dáme, máme spavner, tak se v rychlosti koukneme, dáme se zase teda momentálně teda den. Když teďko nevypadá to, že by teda momentálně dal den. Já teda nevidím ani ty slimy, jo, ty krásy, jo, to bude trošičku problém. Ale koukám, že se někde spavnujou, o co, že se spavnou někde nahoře. Támhle je slimík, on není vůbec vidět. Čučte na něj. Čučte na něj na chuja. To je nice, ty kráso. OK, vypadal dobře. Prostě takovej klejovej slime. Takovej jednoduchý klejovej slime, nic víc. No ok, lidi, já jsem to tady ještě prozkoumal a doufám, že se vám videjko líbilo, pohledal like, my se uvidíme ještě někdy příštím nějakého dalšího videjka nebo u něčeho jiného. A asi tak, uvidíme se někdy příště. Ajaj, capture 5 wild slimes, už to asi jede. Tak jo, mějte se a zatím někdy příště, čus.